Celkem 47 vyznamenaných, z toho 9 in memoriam. Tak vypadal slavnostní ceremoniál udílení rezortních vyznamenání ministryně obrany České republiky, který se konal ve slavnostní síni Národního památníku na Vítkově. Tak předala jsem jednak rezortní vyznamenání, ale předala jsem i řád Bílého lva in memoriam panu Josefu Mašínovi, respektive vnučce pana Josefa Mašína, paní Sandře, která vlastně sem přijela místo paní Zdeňky, dcery, která bohužel se ze zdravotních důvodů dnešního ceremoniálu nemohla zúčastnit. Je to pro naši rodinu velká čest. Chtěli bychom vyznamenání věnovat Vojenskému muzeu, aby tu bylo také pro další generace. Vyznamenání převzali také lidé z řad podnikatelů či vědců. Mezi oceněnými tak byla například jaderná inženýrka Dana Drábová, za kterou cenu převzal rodinný přítel, nebo také iniciátor sbírky Zbraně pro Ukrajinu, pan Dalibor Dědek. Já to vnímám, že jsem ten kříž dostal nezaslouženě, protože jestli si ho někdo zaslouží, tak jsou to ty 10 000 občanů, kteří posílají peníze na zbraně pro Ukrajince. Vlastně od začátku konfliktu Češi už darovali více než 1 miliardu a 250 milionů korun. Měla jsem za to, že pokud se skutečně občanská společnost bude chovat tak, jak se chovala v případě sbírky, na to, aby prostě se běžní občané České republiky po 100 korunách, 1000 korunách složili na tank Tomáš, takže to s námi vůbec není tak špatné a že skutečně většina, majorita té naší společnosti jednoznačně ví, kde je zlo, kde je dobro a kdo tu válku, pevně věříme, vyhraje.